Rada města schválila na základě výběrového řízení a doporučení výběrové komise s hotovitelem akce modernizace plaveckého bazénu v Kralupech nad Vltavou společnost Syner Liberec za cenu 32 milionů korun. Rada města uložila technickým službám provést likvidaci stávajících vývěsních tabulí před kulturním domem Vltava, instalaci nových vývěsních tabulí a úpravy terénu před budovou v rámci údržby města. Radní vzali na vědomí informaci k výběrovému řízení rekonstrukce komunikace v ulici Lutovítova. Termín zahájení prací se posouvá na 1. srpna. Dokončení stavby je plánováno na 30. září 2015. Technickým službám radní schválili nákup kontejneru s hydraulickým nakládacím jeřábem pro odtah vozidel, a to z prostředků Fondu rozvoje majetku technických služeb Kralupy. Dále byl schválen nákup vozidla s kontejnerovou nástavbou a pět kontejnerů. Místo starosta Libor Lesák informoval radu o možnostech využití dotací ze Státního fondu životního prostředí na dětská hřiště v areálech mateřských škol. Místo starosta projedná dané možnosti s ředitelkami mateřských škol a podá zprávu o výsledku jednání a příprav.